Dámy a pánové, dovolte, abych vyjádřil upřímnou soustrast kanálu Nayfake. Většina z vás už možná víte, že jeho kanál byl hacknut světoznámým, dejme tomu motivačním kanálem nebo člověkem zvaným Shiba. A to ovšem je třeba respektovat a dát Nayfakeovi minutu ticha, která bude poté, co tohle oznámení skončí. Hlečte. Z Nayfakeového kanálu zbylo už jen toto. Je to smutný pohled, ale je třeba jít dál. A proto jsem se rozhodl to dneska zakončit tímhletím Nayfake stylem a uctít tak jeho památku, co se týče jeho hlavního kanálu. Mějte však na paměti také to, že Nayfake si založil spoustu dalších vedlejších kanálů, na kterých normálně vystupuje, a můžete ho i nadále vídat a slyšet. Co je Shiba zač, opravdu netuším. A je to také zodpovězení otázky, protože to je už pár dní zpět. Já jsem si ještě projížděl pár informací o tomhle. Chtěl jsem mít vážně jistotu, že je to tak. A bohužel je to pravda. Už třeba takový Radim Show mi to psal, já jsem mu řekl, že nehackli, že to je blbost. Ale zodpovídá to tu otázku, jak je možné, že už jsem pár dní zpátky měl tohleto v odběratelích a že to živě vysílalo, jako třeba teď aktuálně. A měl jsem ještě Randyho a jednoho kamaráda vlastně na Discordu a říkal jsem jim, co to je za typka, že tohle jsem v životě neodebíral, jako jo, tak jsem mu dal odběr pryč. No a po ověření pár faktů jsem zjistil, že to byl Nayfake bývalý. A tohle z něj zbylo, dámy a pánové. Takže teď po konci tady tohoto oznámení bude minuta ticha, takže počítejte s tím. A já se v tomhletom bohužel smutném duchu s vámi loučím a budu se na vás těšit u dalšího videa, které vyjde v úterý a které jste si odhlasovali na Instagramu. Lidi, mějte se a hlavně ve zdraví. Čus. Nayfakeu.